Výzdárně ve Svěcích se v posledních letech konaly skutečně rozmanité akce. V neděli 9. prosince přibyla na pomyslný seznam další. Městské kulturní středisko sem totiž úplně poprvé pozvalo veřejnost na jeden ze série adventních koncertů. Nenáhodou se jednalo o ten největší. Na programu byla Rybova česká mše vánoční. Účinkující, kteří přijeli, jsou naši dobří přátelé z Domažlic, takže jsme rádi, že se to povedlo a Výzdárna teda zažívá svoji premiéru. Mě to moc těší, protože to je báječný prostředí. Já jsem se tady byl podívat asi před 4 rokem, když jsme ten koncert domlouvali a byl jsem uchvácený a dneska znovu. To je prostě krásný prostor. Pro nás je to čest. Opravdu upřímně. Domažlický sbor Čerchovan je uskupení se skutečně dlouholetou tradicí. Založen byl už v roce 1901. Čili víc než 110 let už má za sebou nepřetržité činnosti, což taky není všude. No a jedná se o smíšený pěvecký sbor, zhruba 50 členů, to se tak trochu proměňuje, ale kolem té 50 je nás trvale. Výzdárně se kromě Čerchovanu představil také komorní orchestr Muzika Tusta, který se skládá především z pedagogů Domažlické základní umělecké školy. Ale taky z těch odrostlejších žáků nebo už absolventů školy a ještě pár výpomocí jsme si přizvali. Rybová česká mše vánoční je v repertoáru souborů už dlouhou dobu. Dirigent Marek Vorlíček ji označil doslova za jeden z českých hudebních pokladů. A lidi to stále žádají a v Domažlicích musíme každý rok nejméně jednou provést a i po okolí je žádaná a to už řadu let. Početné publikum přilákala vánoční klasika i do jízdárny. Na sváteční koncert si našlo v předvánočním schonu čas víc než 220 posluchačů. Předpoklady pořadatelů se tak splnily nad očekávání. Ta rybová mše je přeci jenom pojem a v tom předvánočním čase, to si přiznejme, lidi mají trošičku tak naladěnou, takže jsem čekala, že ta návštěvnost bude a skutečně jsem ráda, že si lidi cestu do jízdárny našli. Adventní koncert byl pro památku úplně poslední akcí letošní sezóny. Jestli se zde uskuteční i za rok, se bude teprve rozhodovat. Vyhodnotíme si to, samozřejmě se poradíme i s radou města, se zastupitelstvem, ale myslím si, že jízdárna musí žít a že tak, jak žije, je v pořádku.